3 siècles. Et tout. Voilà, ça. Ça. Ça peut être taxi qu'à 17 ans. Putain, mais je t'ai posé. Je vais poser ton problème. Ça. Yes. Alors, qu'est-ce que tu as dans le téléphone avec moi? No, to je to taková balva. Moc pěkně. Halo, tady Medusa. Vydává CDčko. A jsou to americké hity z James Dina? Ne, tam jsem byl teďko, kámo. Meduzo, jde mi nějaký jiný. Jde mi prostě nějakou jinou hudbu, myslím, že můžeš. Já to mám. To je jako eventuálně bych mohl počkat za plechy. Ale to tam stojí. Aha, fakt mi nestojí, já jsem asexuál. Fakt, to mě to nezrušuje. Fakt, ne, fakt ne. Přijít čuráka, ty nic. Když jdu, taky nic. Jako. Kámo! Kámo! To jsi taxíka? Taxi? To není tvoje taxi.